No, myslím si, že už toho skákání veselýho bylo dost. A co kdybychom takhle zkusili zvonit a zase to hodili na ty čtyři? Co říkáte, Margit? Jaroslav Poříšek, bývalý kapelník českobudějovické kapely, napsal krásné tango, napsal ho pro svou milovanou ženu. A myslím si, že když se zaposloucháme do této písničky, že tam ten cit a ta láska je slyšet. Je to nádherné tango. Snad se nám podaří. Tak. Jaroslav Poříšek, Margit. Check it out.
na srdci má, že ti nezesměl. Olivkem první, který ti na dobro znám. Vím, že ti dnes večer požívám. No a teď trošičku zase se vrátím do Čech, půjdeme do jižních Čech a bude to v opravě Adolfa Kubaty. Krásná taková ta vojenská stará náhodná tykočka, kasárenská, u těch třeboňských kasáren. Takže tancujeme na tři a zpíváme naplno.